mistři republiky ABL, jarní části BC Tábor, kdo by to řekl, pod vedením legendy Jirky Uhlíře. Jirko, tak ty vado, co ty na to? No, můžu skončit bowlingem, mám všechno, co jsem chtěl. No. Ale máš docela slušného nástupce, tady mladý, docela jako slušný chlapeček, dobře to tam hrá. Jo, je to tak, no. Štěstí. Jaký štěstí? Snad umění, ne, nějaký? Tak teď jsem dlouho netrénoval, tak to tam padalo trošku. Jsi takový skromný po tatínkovi, veď. No. Tebe jsem neviděl hrát ve finále, nebo jsem se přehlídl? Přehlídl jsi se. Hrál jsi první hru? Ano. A druhou si nehrál? Na to jsem neměl. Jsi byl nejhorší? To nevím, asi jo. Pan Bílek, ten se směje, to je jako můj oblíbenec už několik let. Co tomu říkáš ty, jako člen tohohle super týmu? No hele, tak pro nás je to samozřejmě úžasný úspěch, že jo? Hodně jsme se na to nadřeli, měli jsme taky kliku, to je to hlavní, ale byla úžasná ta snaha. Jsme se stmelili jako tým a tahali jsme od začátku a já bych se tady možná také veřejně zeptal Jirky Uhlířů, on mi první vlastně hru tohletoho dne řekl, že končí s bowlingem. Tak, po první hře, tak jsem se ho chtěl zeptat, jestli opravdu se dá prodává koule nebo bude pokračovat dál. To je hajzl. To víme všichni, že jo. Tak já nevím, jestli to je moc čerstvý, ale já myslím, že by si ještě jednu sezonu klidně jako mohl v pohodě, jednu, dvě, tři, čtyři, maximálně pět sezon. Já to upřesním, protože já jsem řekl, že jestli to dneska nevyhrajeme, tak končím s bowlingem, takže jsme vyhráli, takže nekončím. Poslední otázka. Jižní Čechy tak vlastně nejsou moc, co se týče bowlingu, tý základny takový jako velký, jako třeba severní Čechy a tak dále. Je to jenom moje zdání, anebo ne, že by tam ten bowling upadal, ale že je tam ta členská základna taková spíš menší než větší. No, je to daný tím, že tam nejsou ty herny, nebo tolik heren jako v jiných krajích, jo, že v podstatě jsou tři herny, které trošku fungují, že u nás Táboře na Hluboký a Budějovicích a to tím je to daný, no, takže je tam prostě málo příležitostí. Ty ostatní bowlingy, které v jižních Čechách jsou, tak jsou fakt jako na takový rovně se tam ten sportovní bowling moc hrát nedá. Ale zase výhoda jižních Čech je, že to je kousek do Rakouska třeba. Jezdívali jsme do Lince na turnaje, no, docela pravidelně, teď tak jak byl covid, tak jsme tam samozřejmě nebyli, že už asi tři roky. Já jsem to chtěl odlehčit tím, že sice tam nemáte hráče jako bowlingu, ale zase máte kousek do Rakouska, my to máme dál do Rakouska. Jo, tak to je pravda. Chtěl jsi se něco zeptat? Ne, nebudeš už mluvit. Už si toho řekl dost, jako ne. Chceš něco důležitýho říct? Velmi důležitýho. Tak to je všechno. Takže vítězové mistři republiky jarní části ABL BC Tábor. Ahoj!